postoupila z prvního kola ITF v Brně. Jaký to byl zápas? Ale byl to dobrý. Jsem začala dobře, potom to bylo trošku horší a ona hrála trošku lepší, když jsem byla nahoře v tom prvním. A druhý taky byl docela dobrý. Vy jste začala docela zkracovat hru hnedka od začátku, dávala jste kraťasy. Bylo to nějaký recept, který jste si říkala dopředu? Jo, já jsem viděla, že hraje dobře čtyři a jsem viděla, že singles nemá tak vysoký, tak jsem si myslela, že možná jí musím víc movovat. Hrajete v Česku i v Kanadě, tak proč jste se právě teď rozhodla pro turnaj v Čechách? Teď to bylo moje první turnaj v Praze, 2 týdny zpátky. Předtím jsem hrál v Třeníže, v Kanadě a v Americe. A proč jsi se rozhodla pro ty turnaje v Čechách? Že teď jsem začala trénovat v Bratislavě a rodiče jsou český, tak jsem chtěla tady hrát. A jaké máte ambice v tomhle turnaji? Doufám, že aspoň budu hrát v quarterfinals a doufám, že to bude dobrý. A poslední otázka, nedělal vám potíže trochu foukal vítr? Vím, že soupeřka musela několikrát si nadhazovat znovu míček. Ano, a dneska byl víc vítr než ty 2 týdny zpátky.